Nazdar lidi, já jsem Marek a zdravím vás u dalšího let's playe na hru Spec Ops The Line. Takže minule jsme skončili, jak jsme to... Jo. Mám zachránit hlídku. Alfa. Jo, to nouzové vysílání. 33rd dispatch. This is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat. The insurgents have us surrounded. Request immediate assistance. Jo, takže je půjdeme zachránit. We need backup. Lugo, distance. About 100 yards away. Let's move. Jo, dem. Rychle. Dem. Spěcháme. Dnes... Dobré náboje si půjde. No, rychle. Ať to máme z krku. Au, borec! Ha. Jože náš. Vezmeme nějaké náboje, co mám jako druhou zbraň. To je ta nepřesná mikro devítka. Jo, už jdem. Už nemůžu ani chvilku počkat. Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. Oh, fuck. Thank fucking Christ. Are you hurt? Is anyone else with you? There's four of us. We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there. Dobré, jdem za nima. Tlumič. Pomaličku si musíme. Už si nás všimli. Sundej si... Jak to? Jsem schovaný. Au. Zase nabít. Ti na nás jdou. Dej mi ho. S tu svojí snajprovkou. No konečně. Je to. Kde vidíš? A jo tam. To tam ne vůbec nedostřeli. Jinou zbraň. Mají dobrou výdrž. Jo, vyměním to za to AKčko. No, jdem, musíme zachránit přece. Doufám, že mě zase nezabijou. Tady je borec. No, schovej se. Ještě někdo?
Ne, ježiš, Maria. Taky nic nevydrží. Čukni. Oret. A, seš ty, sorry, kámo. Vypadáte strašně podobně, víte to? Tyjo, strašně docházejí náboje. No, ale mě fakt dojdou. Náboje. Nepak jste, neschovávejte se. Au! Vidíš, že nemám náboje, tak můžeš chvilku počkat. Ne? Nemůžeš. To je hruza. Ty jo, vážně si to teď nedávám. Ano. A zase, teď... Nemám náboje už. Chci náboje. 8 nábojů, ano už. S ním zabiju. To ne. Drej, pořádně rozpětej se. Au. Jen tak zabět nebudeš. Ano, a už mi zase došly náboje. Chci náboje. Nikde tu nemají náboje. Brokovnice, no, chci. AKčko, konečně. Rychle radši se schovej, než zase umřeš. Dej mi munici. A konečně. Ne. Shit. Got a hostage situation. I calm down and let him go. Hurry up, Walker. Better act fast, Walker, or he's dead. Přežil to? Ne. Nebo jo? Těžko říct. Žiješ? Hnízda. Lugo, mark the bodies on tack. Adams, check outside for tracks. I want to know what the hell is going on in this city. Got multiple tracks headed north. Then we follow them. Dobře, tak jdeme. Mission went from recon to rescue the minute we found U.S. soldiers butchered. Fucking orders. I like it. Orders ain't worth following if it means leaving people to die, Lugo. Conrad's still alive. I think he is. I know he'd agree with me. Tracks end here. Guess this is the nest. Yeah, it's quaint. Very post-apocalyptic. Pěkný hnízdo. Zase nemám náboje, co? Ale jo, mám, dobrý. Kapitola druhá, no konečně. Dohromady je tady 15 kapitol.
Takže. Co je? Mám označit cíle? Dobře ty. Dobře si to dáváš. No, dáme si tam tlumič. Je to taková tichá akce. No, jak to? Tak už to není tichá akce. Dobré, AKčko se vždycky hodí náboje. Dobrý, máme náboje. Ne. Nechtěl jsem hodit granát. No, teď už máme jenom jeden. A jo, ještě tady jsou. Dobrý. A zas! Oni do mě vypálí jenom dvě kulky a hned jsem mrtvý. To není možný. Se mě nějak moc dávají. Těžká obtížnost. Ne, já to chci. No, konečně, dobrý, rychle, ne. Ztrácíme čas. Zkusíme to dát ještě potichu, kdyby náhodou. Dobře, pěkně jste je sejmuli. Dobrá práce. Pěkně jste ho sundali. Vezmeme do AKčka. Plná. Jo, vlastně nabít. Teď nesmím umřít. Hodíme jim tam granát. Někdo další? Ještě někdo? Furt jenom řvou, ale že by bojovali. Au, to bylo těsný. Sundejte ho. Radši. No. Dobrý. Ještě někdo? Chovej se, no konečně. Tady jsou, a jo, to jste vy, sorry. Jak to mám vědět, vás nerozeznám, vypadáte moc podobně. Tak co, ještě někdo tu je? Nechceš dodělat? Zlamím ti vás, jsi spokojený. Ne, zase mě zabili, to není možný. Teda já už to radši ukončím, protože takhle to failit, to nemá cenu. Vy byste se stejně nudili, jak tady furt umírám. Takže pro tento part je to všechno a příště doufám, že už nebudu tak moc umírat. Jo, tak zatím čau.